careful, back of the head. Hlava na střed a ruce jsou nahoře, nad ním. Tak, pracuj tou hlavu, to je ono. Kontroluj ruce. A vytáhni to. Hlava, tělo. Kratší, jak to je ono, teď na ním a úplně to. Tak, trefu přesně. Klidu, Myšáku, jo, nemáš kam spěchat. Minuta za tebou, vybírej si ty. To je ono. Zase nahoru. Ano. Hlava tělo, tak. Ano. Přesnej. Ano. To je ono. Vždycky si to připrav na ten jeden. Tak, zase ti vytáhne taky, ne? Před. Vždycky si to připrav na ten. Zase ta hlava prostě, máš ho už tady, pojď. Tak, ještě tady. Přesnej buď, jo? Tak, už teď. Nenech se uníst. Už teď překroč to. Potlačí tu hlavu v klidu. Máš čas, jo, v klidu, vybírej si ty údery. To je ono. Lepší pozice. Nejdřív lepší pozice. Tak, v klidu. Ať ti nejde pod ruku, jo? Hlava. Odtlač se a rány. Tak. Tahle ta trefuje, ano. Půlka kola, Míšo, Půlka kola za tebou, v klidu. Nikam nespěch. Tak. Zatlač ho tam. Přejdi. Zkus přejít, ty boky tam hoď trošku. Pojď pánev, Myšáku, pánev a téčko, jestli můžeš. Hezký. A nikam nespěchej, jo? Máš čas. Tak, zatlač ho tam. Ta druhá pracuje. Vybírej si ty rány. Bacha na nohy, jo? Tak ti po nohou do tak. Kladiva tam taky zkoušej. 2 minuty před tebou. Ať nejde po tebe, Vyšáku, ať nejde po tebe, jo? Máš ještě 2 minuty. Zase překročíme. Crossface tady pořádek, tady zkus. Pod ruku. Dej mu tam sešel to rameno. Můžeš přecházet, jo? Teď ti to níž. Dobrý, nevadí. Vyšáku, zasednu. Tady pořádek, crossface a překročko. Vytáhni to. Zatlačí hlavou. To je ono. Ano. Vypínej si. Bacha nápad. Už projdi do tečka. Jdi do tečka. Co? Stop, you say stop. Okay, stop. Out. Dass es nichts Schlimmes ist. Hoffen wir, dass auch Sebastian bald wieder steht. Wir wollen aber den Sieg unseres Mannes aus Prag dadurch nicht mindern. Gewinner durch Aufgabe, durch Verletzung vom Pental Gym in Prag. Meine Damen und Herren, ein Riesenapplaus für Michal Lippert! Congratulations!
Und die besten Genesungswünsche an Sebastian Hülsner. Und ich denke, von uns allen.